Podělej. A když jsme in, tak klub dělá. Čeká, když si dole dělej. Naložení jsme cargo, když se umíš pro slávu. Plná kapsa, hlavu prázdnou, naložený cargo, ale tebe ještě zvládnu. Alergie, když stárnu, fuck these bitches, nevěřím jen slovo láska. Kyselý jak lipo, naplí na mě jak karate kiddos. Si tě prohlížím jak Vision, zatímco třeseš prdelí jak Lizzo. S flaškou v ruce jdeme bombiči na dance. Ruka v pista bude zlata, klidně bude. Otočím pár kol, jako na Tour de France. Jsem zabral, tak teď od tebe čekám.